Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska tu máme další díl Clash Royale, ve kterém budeme pushovat zase o něco dále. A jak si můžete všimnout, mám 4908 trofejí. Což je jenom o 3 trofeje méně, než moje highscore všech dob. Takže dneska se pokusíme o moje nové highscore a stačí mi k tomu teda jenom jedna vítězná bitva. A mimochodem, mimo kameru jsem se teda dostal, jak jste si určitě všimli, do Masteru jedničky. Takže bude mít tím pádem lepší draft čestku, protože za 3 dny od té doby, co točím tady to video, skončí sezóna a já samozřejmě otvíračku draft čestky natočím. Každopádně dneska tu nemáme draft čestku, ale máme tu magical čestku, což taky není úplně špatný, takže se na to vrhnem. Otevřem si to, myslím, že v minulém nebo předminulém videu mi dokonce padla legenda, tady jsem byl super lucky, což asi ale dneska nebude, protože by teďka museli padnout epiky. O, cože? Jak? Máme pánové, já jsem obrovský lucker a jsem moc rád, že jsem si nechal tu magical chest na tohle video. Máme tu legendu, takže uvidíme, co to bude a nic extra asi nepotřebuju, ale je to najdvička, proč ne? Mám 4 ze 2. Není to vůbec špatný, OK, tak jo, a máme dokonce legendary chest jako další čestku. Super, tak jo, dostaneme tady minipacku a wow, byl jsem fakt překvapený. Tak jo, jak vidíte, mezi tím, co natáčím tady to video, probíhá i Crown Championship Finals Challenge, kterou si zahrajeme někdy příště, v nějakém příštím videu, protože dneska je to o puši a taky doufám, že se dostaneme, že nám to vyjde a vyhrajeme tady tu bitvu a dostanu teda to nové highscore. Takže jdem na to a uvidíme, jak to bude. Tak jo. Jde proti nám týpek jménem Ops a snad to nebude moc těžký oponent. Uvidíme, co bude hrát. Hraje Elixir Collector a to je velká nevýhoda proti našemu deku. Nebo pro nás nevýhoda, ne pro něj, protože já nemám žádnej, jak už to říkám v každém videu, žádnej dex s přímým damagem, takže mu nemůžu nic hodit na ten Elixir Collector. On má jenom freeze. Jenom v uvozovkách, okej, zap nám snad pomůže, ale ou, tohle to kombo bylo pěkně hnusný od něj a přitáhneme ho na hlavní, to by neměl být žádný problém, ale má velkou elixirovou výhodu. Vidíte to, už si dokonce dovolil položit goblin hatku, což předpokládám položil, když měl plný elixír, to znamená, že tu má ještě elixir kolektor, goblin hatku a položil to někdy, když jsem měl 5 elixíru, vidíte to. Další elixír kolektor, to je strašný. Tohle bude hodně problémový meč. Hodně problémová bitva. Uvidíme, co udělá. Já se bojím tý minion hordy. Odvíjí, že mám executionera, ale můžeme to zase znova klidně skantrovat, myslím si, tou hordou. Tentokrát to ale neudělá a má tady barbary, což je zajímavý. Snad bomber je stihne zabít a mě se tam asi nestihnu přihodit, ale uvidíme, třeba by to mohl dát nějaký damage. Jeden hit dal bomber, protože byl náš oponent moc pomalej s tou Valkyrou, nevadí, budeme muset skantrovat Valkyru z Skeleton Army, což není úplně ten nejlepší counter, jak asi tušíte, ale aspoň jí to trošku zdrží. A vidíte ty Spear Gobliny, tohle budu muset zapnout, jinak by mi to dalo 600 damage. Jednou jsem misnul, OK, nevadí. Tak jo, asi, co s tímhle mám dělat? Jestli se teďka hodí freeze, tak jsme v čoudu, dámy a pánové. Já nechci, aby tady to video byl jeden velký fail, ale je to možný, stát se může cokoliv. Tak jo, tohle je asi všechno nebo nic momentálně. Pokud tam zase hodí něco epického, tak nás tím rozbije. On nám vždycky ničí toho Gianta a potom je jednoduchý zabít už ten náš zbytek. Zkusíme tady tornádo predictnout cokoliv, ale myslím si, že nemáme moc šanci. Ta Valkyria ničí naše elity a má obrovskou elixirovou výhodu a stačí mu jeden push s Hawkriderem, který je přesně tady, aby to vyhrál. Tak jo. Vidíte to. Přesně tohle jsem nechtěl, aby se stalo, ale týpek má velký counter deck a jediná naše šance byla na začátku, když tam položil ten elixir kolektor. No, teď už asi máme poslední 10 sekund, on má freeze, takže myslím si, že nic neuděláme a tohle bude teda bohužel konec. Nevadí, my se samozřejmě nezdáme a pokusím se to pushnout znova a znova se dostat do masteru a dát svoje highscore na druhý pokus. Tak jo, klesli jsme do Challengeru 3, nevadí vůbec a
Jdem se o to pokusit znovu a uvidíme, jak moc velký fail tady to video bude. Tak jo. Začneme Giantem dozadu, až bude mít plný elixír. A uvidíme, co bude hrát náš oponent. Doufám, že ne další elixír kolektor. Oh, co mám jako dělat tady s tím? První mortar nebo první X-Bow je vždycky ten nejhorší, ale koukám, že nemá nic proti našemu Mega Minionovi. Neměl nic proti našemu Mega Minionovi, takže to bylo OK. A uvidíme, co udělat teď. Asi sem dáme tornádo. Pak jsme zabili ty archerky a nebudu tam asi nic dalšího přihazovat. Možná, no tohle byla chyba. Byla hloupost. Chtěl jsem, aby se ten Knight zaměřil na tu skeleton armu a nechal Gianta bait, jenomže on tam přihodil i ty gobliny. Který teďka nám společně s Hogem rozsekají taverku. Tak jo. OK, zase projíždíme. Musíme si dát pozor na ten mortar. Musím si nechávat na něj toho Gianta. Jenomže on má samozřejmě levnější deck, takže mě časem jakoby obehraje. Protože bude mít v rotaci víc mortarů než já Giantu. Ale nevadí, dáme sem Mega Minion dozadu. A uvidíme, co se rozhodne náš oponent dělat. Dává defenzivní mortar, což je jasný, protože ví, že tam chci položit toho Gianta. Rychle sem dáme... Ou, tohle bylo dobrý. Tornádo zabije společně s bombrem archerky i gobliny, ale mortar s knightem zase zabije našeho obra. Ale OK, bomber by mohl dát nějaký hity, ale on to zapnul. Sakra. Takže jenom jeden hit od Mega Miniona na jeho TRC. To není to, co chceme. Budeme muset rozjet nový push a teďka já nemám toho Gianta. To je přesně to, o čem jsem mluvil. A myslím si, že on to ví. Ok, uvidíme, co bude dělat. Další mortar. To se samozřejmě dalo čekat. A tenhle ten push myslím si, že bude rozhodující. Ajaj. Teďka to bude problém. Ten Knight zabije našeho bombra. Společně s mortarem. A teďka máte gobliny, který dodělají toho mýho Gianta. Dokonce ani nemusel položit. A má teďka Hoga a Ice Spirita. Což bude problém. Snad ty elity to stihnou zastavit. Dal si jeden hit. Ale OK. Uvidíme, jestli má mortar v rotaci. Má, bohužel. Takže si zkusíme znova tornádo. Dobrý, chytli jsme i toho Ice Spirita. Ale myslím si, že tohle nemáme ještě šanci stihnout. I když zkusím tam hodit znova ty elity. Ale tohle byl problém. Tohle je problém, protože on má toho Hoga. Já nemám žádnou budovu proti němu. Teď musíme to zkusit tornádem nějak odtáhnout, bomber by to mohl zabít. Dobrý, zkusíme to hrát aspoň na remízu. Aspoň na remízu, fireballu je to. A stih nám zabít i toho bombra. Tohle je hrozný meč. Hrozná bitva. A já se teda úplně celý klepu, protože tohle je... Není to těsný, má rozhodně velkou výhodu. A uvidíme, co se teďka stane. Executioner by to mohl dodělat. Nějak oddělat spíš. Ou, oh, teď jsem posadil toho Hoga. Musel jsem ho zapnout. Dobrý, nestih dát tolik hitů, tak snad teďka nestihne nám to dodělat, uvidíme. Dáme sem, dáme tornádo, takže mělo by to být OK. Odtáhneme Hoga a tohle byla teda opravdu hodně těsná remíza. Málem jsem to prohrál a nesnáším mortar. Docela zvláštní deck, mortar s Hogem, to se málo kdy vidí. A splnili jsme nějaký quest, zahráli jsme si rare karty a dostali jsme za to common karty. OK, zajímavý. Jdem do další bitvy a snad tentokrát konečně nějaký vítězství. A pokud bychom teoreticky dostali dost trofejí, tak bychom i tady tou výhrou se mohli posunout na moje high score. Ale uvidíme. Začneme executionerem vzadu. A pokud bude hrát ten pump, nebo lockbait, tak se asi zblázním, protože to jsou moje dvě největší counter decky. OK. Dáme sem tornádo na Knighta a princesku. To by se o to mělo dobře postarat. Uvidíme, co tam přihodí. Pokud tam bude mít třeba Goblin Gang na 12, jenom tak ho můžu zapnout. Co asi nemá. A přetáhne místo toho Gianta na hlavní. Což není úplně špatný.
a má Goblin Gang na 13. Ok, musím si dát bombra, protože ty goblini vydržejí na 13 3 rány od mojí tavrky level 12, což je špatný. Tady zkusím chytit tu princesku elitama. Uvidíme, jak se to povede. Dobrý, takže bomber stále žije. Ice Spirit by ho neměl dodělat. Edward Variant zabíjí princesku a bomber dává jeden hit, což se zdá jako málo, ale dává tím 400 damage, což je docela dost. A koukám, že náš oponent už má polovinu tavrky v choudu. Což je pěkný. Tak jo. Vypadá to, že to je lockbait přeci jenom, ale má malý level jeho goblin barelu. Oh. Dalo se to čekat. Měl jsem to čekat, když hraje lockbait. Dáme sem takhle Mega Miniona, před ní to Gianta. A uvidíme, co náš oponent bude dělat. Zajímavý je, že nemá to Inferno, který bych čekal, že bude mít. A mám tady připravený zap, myslím si, že má zase to tornádo, přesně tak, ale to by mu nemělo tolik pomoct, bomber hází na jeho taverku bomby, jak jenom může, a ničíme mu první taverku, což je pěkný. A uvidíme, co se teďka rozhodne dělat. Nevím, na jakou stranu jít, rád bych útočil na pravou, ale vím, že bude on útočit na tu levou, takže jsem tady splitnul Elite Barbary a uvidíme, co se rozhodne dělat. Tak a tohle by se mělo vykantrovat. To můžu jednoduše zapnout, protože to je malý level toho Goblin Gangu. A rozjedem tady nějaký push. Skotarma by tam nebyla dobře zahraná, protože tam má tu princesku. Až teď to můžu položit. A pěkný. Dobrý, dám mu nějaký damage. Mega Minion by mohl zabít tu princesku, i když to se asi nestane, protože on to otáhl tornádem. A já zase asi splitnu Elite Barbary, protože já pořád nevím, na jakou stranu bych chtěl útočit náš oponent, ale radši budu defovat obě, přesně tak. Tak jo, útočí na naši levou, což by mělo být OK, protože já mám tady zap. A měl by to být konec hry. OK, tohle jsme docela vyhráli. Zajímavý deck hrál náš oponent, protože já bych čekal, že tam bude mít to Inferno, což by byl samozřejmě obrovský counter na náš deck. Ale neměl ho a díky tomu asi i prohrál. Podíváme se, co měl místo něj. A OK, hrál docela zajímavý deck. Myslím si, že tady jsem viděl někde u prvního hráče, myslím dokonce, ano. Myslím si, že první hráč hraje tady ten deck, ale zjevně náš oponent ho neuměl hrát, nebo jsme měli dobrý counter deck. Každopádně splnili jsme další quest, což je super. A jsme zase tam, kde jsme byli. Takže poslední rozhodující bitva a držte mi palce. Snad se to tentokrát povede. Doufejme, že to dáme, i když tady ten týpek má, nemá. Myslel jsem, že má skoro o 100 trofejí víc, ale přitom nemá, má jenom o 10 míň. Přibližně. A začneme bombrem vzadu. Ale ne, zase elixír kolektor, ale jenom na level 7. Samozřejmě nechci nic podceňovat, ale mohla by to být jedna z příčin, proč tenhle battle vyhrajeme. Tak jo, mám tady zap připravený. A cokoliv tam hodí. Dobrý, možná jsem ho měl použít na tu hordu, ale vidíte ten damage. Pěkný. Nakonec i jeho minion horda se rozdělila, což nám dává samozřejmě taky výhodu. Máme tornádo proti Hogovi, doufám, že se ho přitáhl dobře. Nepřitáhl jsem ho špatně. Tak to byla hloupost ode mě. Ale pořád OK. Dali jsme mu velký damage, myslím si, že je v elixírový výhodě. Obrovský elixírový výhodě a bude to zase těžký boj. Sice jenom level 7 kolektor, ale i tak. I tak mu to dá hodně elixíru navíc. A má maxlýho Gianta. Stejně jako my. Ale bojím se té elixírové výhody. Tak jo, nedá se nic dělat, budem muset nějak vydefovat jeho push. A rád bych tím executionerem zabil všechno, jenomže nemám to tornádo. Ou, tady bude muset dát bombra doprava. A asi i tornádem odtáhnou všechno. Dobrý. Ale ten Giant, vidíte to, tam dává obrovský damage, já tam přeci jenom přehodím tu skarmu. Náš Giant ničí jeho věž. A já asi nesmím přehodit Gianta před tohohle bombra. Takže to necháme dojet a uvidíme. Měl bych se pokusit o push na pravou stranu. Ou, nebo se pokusit udefovat tu levou. Uvidíme. Tak a co pak se proti nám rozhodne udělat? Musím defovat úplně všechno.
A náš oponent má 50 sekund na to, aby nás dodělal. A já jsem zvědavý, jak se mu to povede. Naše jediná výhoda, jak dorovnat jeho elixirovou výhodu, je tornádo a zap kombinace. Wow, vidíte to. Ta elixirová výhoda je úžasná. Úžasně hnusná, ale my jsme se to nějak, nám se to nějak povedlo udefovat dokonce obě strany. A pěkný. Máme tady zap na tohle. A zbývá 20 sekund dokonce. Já doufám, že se nám tady Hoga podaří přetáhnout nějak na hlavní. Cokoliv tam dejte. Hlavně to udefujte a 10 sekund dokonce. Uvidíme, jestli to udefujem. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yes, dámy a pánové, dnešek byl úžasný. Bylo to vyrovnaný, bylo to těsný, ale dokázal jsem to. Je tu nové highscore a super. 4937. Úžasný. Tak to bylo všechno z dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, hoďte dolů like, můžete dát taky odběr. A já doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Takže zatím, čus.